Ach, Steffi. Jawohl, was muss denn da los? Ja? Los, ist Büro! Ah, jawohl, Sir, da! Yes, Master! Ja! A teď mu tam dej to pivo, vole, švipuje. A pojď! Dobře! To mu dal ruč. Já už! Kdo mu dal ruč? Ne, pivo mu dal ruč. To není člověk. To není člověk, to je zájmo. To je zájmo. Já pojď.